Ahoj děti, to jsem já, čert Barbora. Hele, podívejte, kulík z médiů tu teda dneska nejsou, protože oni vás se mnou jenom seznamovali. A právě oni vlastně ani nejsou škodní. No, to asi vyšetří. Dobrý den. A mohli bychom taky jim připravit překvapení, za chvilku přijdou. Tak si děti, jdeme na to. Ale jaký? Počkejte. Tady. Tak, děti, dívejte, to je hezká zima, co počvat. Ne, to je jaro. Tady to není, ne. Tady to taky není. Tady, ne. Tady, to bude, to je můj ocas. Kde to zase je? Tak. Tady to je, děti, hele. To, tam nic není. Jo, to je obyčejná lepáska, tak to ne. Tak. Jsme sice v mém studiu čeritovským, ale co kdyby? Oni si budou myslet něco jiného. Počkejte. Počkej, tady nám něco spadlo jenom. Tady dáme odponu ještě. Takhle. Tak. Podívejte. Tady to takhle dáme a kluci si budou myslet, že je popletená zima. Tak. A neříkejte jim to. Zpíváme si ještě jednou tu moji písničku. Já jsem se ji naučil líp, než jste mě slyšeli. Ale ještě si uděláme tu rozcvičku, jo? Takže, neuděláme si nic od čerta. Ale čerti. Ale já vám ukážu takové kouzlo. Já si dokážu proměnit člověka, věříte tomu. Tak počkejte, já si takhle udělám šidle. Mám sem. A dívejte. Vyskočím na bok a proměnil se člověka. Tak se dívejte. Jsem se proměnil člověka. Jsem se já, čert Barbora, proměnil člověka. A teď se zpátky změním do čerta. A teď zkusíme nějakou čertovskou desítku. Tak já prosím trochu ještě sundat oponu. Tady na zem, tak. A já si musím asi lézt na stůl, abyste mě dobře viděli. Počkejte, lézt na stůl, to se vůbec nedělá, že? Ale jen to přijdu. Hele, podívejte, tady oddělám to žilí a vyletím. Víte co? Zkusíme ten cvik pod stolem. V pekle. Tak jdeme do pekla. Děti, my jsme se normálně propadli, tak pojď se mít do pekla. A tady vám dobře můžu ukázat ten cvik. Tak se dívejte, tady si uděláme takového nějakého čertovského psa, jo? Tak si podívejte. Ten čertovský pes. Tady je strašný nepořádek v tom pekle, já to musím jak uklidit nebo co. Tak dívejte. Vykopávat. Tak dívejte, já tady takhle. Tak. Si uděláme, vyrvíme
mi tak. No to. A teď zpátky do studia. Tak, děti. Teď si zaspíváme tu mou písničku. A potom budeme rychle čekat na kluky. Tak jdeme na to. Ale zaspíváme si teda ale jinou mou čertovskou. Takže jdeme zpívat. Takže hudbu. V peklíčku to pěkně hřeje, Lucifer se hodně směje, už se míří říšníci, velcí i ti malincí, záhy už se připravují, na hříchy jsou vybavení, všechny berou bez milosti, mají na to času dosti. Četíci jsou připravení, na hříchy pod kotlem už přikládají kotlíky, smrádek taky teploučko a sazičky za ouško je. Pozor, vleška, rohátí jsou od pohledu, koty přidávají tomu vzhledu, jako ty robí spolu hlouposti, kotrmelce a mostí je. Pozor, vleška, čerti taky nejsou svatí, lenost ta je často svádí. Stále by až do oběda, ale to ne. Věda, všechno to tu smrdí, bublá, vypadáš hned jako šmudla. Pekle dlouho nechceš být, jen se ořád a zazít. Čertíci jsou připraveni na hříchy, pod kotlem už přikládají kotlíky, smrádek taky teploučko a sazičky za ouško je. Pozor, vleška, to se nám děti povedlo. A teď rychle klukům připravit to překvapení. Rychle, oni už jdou. Druhý, paničku druhý. Tak, tady to někdo špatně odhrnul. Kde máme to překvapeníčko? Kde se moc stračí? Vydržte, já si na chvilku pro člověka, až to uvidím. Tak si ze mě člověk a jdu to hledat a už to vidím. A mám to tak, děti, mám to tak, tady to je. Tak. Tak, aby jsme to opřeli. Jo, tady takhle trochu zahrneme tu oponu a... No teď mi to všechno popadalo. Tak, ještě jednou tak. Tady se dá tak. Znova toto. Tady dáme toto. Tak. A obejdeme se bez toho. Tak, bez toho se obejdem, nebojte. Je to, co se to spadá, bada, kada. My si tu zaspěváme a my si tu zpíváme. Takže vy jedni oponáři, nechte toho, nebo se zase proměním v čerta a vezmu vás do pekla. Tak, tady dám tu bytu, tak, a tu, tak a rychle pryč, rychle pryč. Jog, Medok, kde jsi?
Kde jsi, Midu, kde jsi? Pardon? Chvilku nebudeme hrát. Chvilku budeme hledat Méďu. Ztratil se nám někde. Budeme hledat Méďu. Tady je. No. Je, holky a kuci. Je, Kubi. No co je to je? Hele, to je jaký popletená zima. No jo. Ale kdo to ten na nás vylejčil? Jdi řekne tam to. Šert Barbora. Běžo hledat, Meďo. Jo, jdu hledat. Barboro! A máme tě ty šertasí. Jste mě ty prozor. Vy jste mě děti. Vy jste mě prozradili. Oni mě prozradili, já jsem vám chtěl vymyslet. Já jsem vám chtěl jenom něco vymyslet, abyste si zasmáli. Já si myslím, že se budete smát. Je tak promiň, ale teď běž do pekla, Dej. Dneska už jste toho udělal dost. Celou dobu jsi tady byl. Ne. Jo, ne, tak tě mám tam zastrčit sám? Ne. Tak já. No jo, ne. Tak a my tady zatím to Méďo uklidíme. Takže. Tak, upravíme oponu. Tak děti, a zítra se tady zase setkáme s námi. Mějte se hezky a ahoj! Mějte se Kubíkově, ahoj! Čertíček, Barborka.
Rdarte. To byl, panečku, druhý díl Čertíčka. Nebáli jste si, dětíčka? Já jsem Horvajs, děti nejím. Za to lhaním, tady hraním, já se živím. Koukněte na další videa, nebo do e-shopu, nenež jsme kamarádi vaši, to ví i královský šašek. Dneska mě zítra uvidíte v reklamech, v poslední části představení v reklamech někoho jiného než mě. Ale nechci se překvapit. Kamarádi, CZ.